Dobrý den, já vás vítám u dalšího rozhovoru Deep Talks. Dneska speciálně z New Yorku, přímo před World Trade Center. A dneska je mým hostem Václav Dejčmar. Ahoj Václav, vítej. Ahoj. My jsme teda s Václavem včera začali Deep Talks s tím, že jsme spolu šli do lázní, takže už jsme si pokecali asi 7 hodin v kuse. Takže my jsme naprosto vyčerpaní a původně jsme si mysleli, že teda budeme dneska už jenom mlčet, ale možná vám něco řekneme taky. A bohužel se to nenahrávalo, což je velká škoda. Bohužel se to nenahrávalo, no. Takže už jsme probrali veškerý současný český kauzy, které jsou strašně důležitý tady z pohledu z New Yorku. No, já začnu rovnou tím, co jsme se právě včera bavili. Jak ty vnímáš jako pohled na Česko, když občas takhle žiješ tady v New Yorku? My jsme totiž sousedi, tady bydlíme kousek od sebe. Tak jak vnímáš Česko takhle z nadhledu? No, mnohem lépe než z podhledu, když tam člověk je. To znamená, jak se dokážu dívat na Česko s optikou tady New Yorkský metropole, tak samozřejmě celá ta situace je mnohem na jednu stranu zábavnější, ale méně závažná. U nás každou drobnou kauzu řešíme nesmírně složitě, komplikovaně. Každou frašku považujeme, že jako je konec světa. A tady vlastně se to jeví tak, jak to opravdu je, že naprostá většina věcí v Česku je z pohledu světa bezvýznamná. Jo. Zrovna teďka v době, kdy natáčíme tenhle rozhovor, tak v Česku vrcholí kauza Babiš a jeho syn s výletem na Krym. Což jako je pravda, že já jsem tady v New Yorku teďka 2 měsíce a je to opravdu vtipný to pozorovat, jak závažná kauza to je. Ale zároveň v porovnání s kauzama, které se řeší třeba tady ve státech, tak je to trošku směšný. No. Jako je to fascinující, protože mi připadá, že Česko zkrátka rezignuje na řešení těch velkých dramat, které skutečně hejbou světem. A ty dramata, protože nějaký dramata zkrátka potřebuje každý subjekt prožívání, nahrazuje fraškama, absurditama a neuvěřitelnýma bizarnostma. A to nejen teďka, ale už je to prostě celou naší historii. Že? Švejk vznikl přece u nás, Kafka napsal své věci v Česku, Černý baroni, kde by to jinde mohl vzniknout než u nás. A konečně celý Havel, že? To je přesně o tom, veškerý všechny věci od audience. Že? A na celý jeho život, vlastně, když se to veme jedno velký absurdní drama, tak to je Česko. A na jedné straně spousta intelektuálů to nemá rádo a myslí si, že to je hrozný, že by přece to mělo být jinak. Ale na druhou stranu já to vnímám jako jakousi kvalitu. Možná to je to, co dáváme světu. Dáváme Česku absurdní drama, to je super. No a co považuješ jako za ten největší rozdíl tady v porovnání, protože část roku žije v New Yorku, část v Praze. Tak a to bych se spíš měl zeptat tebe, protože ty jsi tady relativně nováček, já už jako jsem tady strávil rozhodně víc než rok svýho života, tak pro mě to město už je srozumitelný. Ale já si pamatuju, že ty první emoce tady z New Yorku vždycky byly nejvíc fascinující, protože všechno to poprvé bylo veliký, intenzivní, fascinující. Tak jak spíš ty to vnímáš? Ok, tak já klidně začnu a pak řekni na to ty svůj názor. Tak mně přijde, že to město má super nějakou energii, takový vibe, že tady se furt něco děje, že se tak tepe, že to je takový hlavní město hlavních měst. Ale zároveň třeba mně přijde, že dlouhodobě mě tady třeba jakoby trochu z toho bolí hlava a mám vlastně radost z toho, že můžu jakoby občas se zase vracet do Česka na takovou jako dovolenou nebo tak. Asi bych tady, kdybych tady vyrůstal, tak ten život tady musí být strašně těžký, mít to jako tu jedinou destinaci, kde seš, jenom New York prostě. Takže pro mě je to hezký tady být, ale asi bych tady nemohl být 100% času. No, já to vnímám taky tak, že největší kvalita je zkombinovat oba dva životy v Praze, vesnička a reálná metropole velký věci v New Yorku. To je senzační ta kombinace. Ale jak jsi to řekl, tak to skutečně já nezávidím lidem, kteří musí vydělávat peníze tady a zároveň ten život si organizovat v rámci strašně konkurenčního složitého prostředí, který tady panuje. No. To skutečně v Česku se žije strašně krásně, je to procházka růžovým sadem vůči tomu, co se děje tady. Jinak Václav natočil 2 filmy, jeden o psychopatech a druhý o halucinogenní žábě Bufo Alvarius, což je taková hezká kombinace psychopatie a žába. A jakou vlastně pro tebe, když začnu těma psychopatama, tak když teda poznal a umíš rozpoznávat teďka daleko líp psychopaty, tak je podle tebe Babiš psychopat? Když se zeptám úplně, já jsem se bál téhleté otázky, protože Petr je ve srovnání se mnou mnohem větší aktivista, pokud diváci nevědí.
A já jsem se na to připravil, na tuto otázku. V tom filmu je jeden z vystupující profesor Herr, což je přední světová kapacita na psychopaty. A ten dokonce vymyslel dotazní klasifikace psychopatů, že se dá na nějakém si spektru zjistit. Psychopatometr, jakože podstatě, maličký psychopat, větší psychopat. Ono to není, ono to není černobílý, je to škála samozřejmě. Jo. A ten má řadu konkrétních vlastností psychopatů. Já jsem se vypsal, jo. Aha, a já ti nebudu odpovídat na tu tvoji otázku, já ti pouze řeknu, jaké jsou ty vlastnosti. To znamená, když to si jenom projedeme jednu za druhou. Tak primární psychopat nemá strach, prostě do všeho se vrhá. Jo. Nemá empatii, to znamená, neřeší moc, co se děje jako rodině, ani prostě okolí, prostě důležitý je on, že vůbec necítí ty ostatní lidi. Je nesmírně šarmantní, grandiozní, má velké charisma, přitahuje to davy obykové, přitahuje to ženy, vytahuje se, nikdy nic neudělá špatně, vždycky všechno udělá správně. Je prolhaný, protože pro něj pravda nemá žádnou hodnotu, on ani nepozná, že lže. Prostě to je jenom nějaká technika, jak svět přinutit dělat to, co on chce. Zároveň manipulativní nesmírně, to souvisí s tou prolhaností. Je nesmírně přesvědčivý, že jo, klasický psychopat je sňatkový podvodník. Prostě to znamená, když něco říká, tak vás ani jako nenapadne, že by to mohlo být jinak. Věří tomu sám, nebo tomu nevěří? To je velká otázka. To je velká otázka, no. Jako říká to rozhodně a prezentuje tak, jako by tomu věřil. Třeba krásný příklad třeba u toho Andreje, to, když on tam říká, že jakoby vyhrál soud, že já jsem ty soudy vyhrál a on ty soudy prohrál, ale on furt říká, že vyhrál a říká to tak přesvědčivě, že prostě vždycky musím podívat, jestli opravdu nebyl nějaký nový soud, ne, nebyl, prostě to poslední instance to zabila, prohrál to, ale on furt říká, že to vyhrál. Je prostě přesvědčivý, ať už je to jakkoliv uvnitř. Zároveň další vlastnost, parazitování, to si přiložte, jak chcete. Další je, a to je zajímavý, potřeba overstimulace, protože on vlastně jako necítí ty věci kolem, nemá empatii, je vlastně přerušená v mozku dráha, kdy člověk cítí strach a pak něco dělá. On ten strach prostě opravdu necítí. Jo. Tam ta amygdala, takový ten starý mozek, kdy vlastně ta amygdala celkově nám dávala do začátku dvě hlavní emoce. Jo. Vztek a strach. A z toho se to všechno jako drivovalo. Tak on ten strach skutečně necítí. A z toho plyne prostě spousta zvláštních, na první pohled fascinujících činů, který ty psychopaty dělají. Ale jako je to takhle jednoduchý, oni nejsou žádný hrdinové, oni prostě to necítějí, tak jako ostatní lidi, tak se vrhají do věcí. Jo. No a potřeba overstimulace, jak jsem tam říkal, tak to je jako, že potřebuje těch věmů víc prostě, jako, že je jako na 1000%. Jo. A celý to dělá hlavně kvůli zrušení, protože jak nemá svědomí ten psychopat, tak to zrušení pro něj je nesmírně zásadní kvalita v životě, jinak se cítí prázdný, jinak se cítí, že vůbec jeho existence nedává smysl. A jenom to, ten moment, kdy cítí to zrušení, tak opravdu, že typicky, že jo, protože každý si myslí, že psychopat to je nějaký masový vrah. Ano, ty hloupější, který nemají pod kontrolou agresivitu, jsou masový vrazy. Ale ty chytří, to jsou ty white collars, to jsou ty, co to je, samozřejmě to krásně umí. Popsaný v tom tvém filmu I am fish, ryba smrdí od hlavy, že vlastně v populaci je tuším jedno procento. A to je nesmírně zajímavý, že se říká, že tam je jedno procento. A je to vždycky všude. Jo. Zajímavý je třeba, že většina těch psychopatů je hodně promiskuitní. Vypadá to, že se i více jako třeba rozmnožují tím pádem. Ale to je jedno. Pořád se drží 1%. To je jako zvláštní věc. Vypadá to, že to z nějakého důvodu není čistě jako geneticky předavatelná v uvozovkách kvalita. Jo. Ale je to nějak záhadně pořád možná v tom nějaký zvláštní záměr evoluce drženo na této úrovni. Ale jestli můžu pokračovat, tak další. Bezohledný, jo, typicky povrchní, vlastně hloubka pro ně nemá žádný smysl, vlastně co je kvalita, je rychle vyřešit věci. Jo. Další, nekontroluje se, impulzivní, vykřikuje prostě, když něco cítí a tak dále. A neschopný přijmout racionalitu. To znamená, že jako prostě ta realita je taková, jako on si myslí, že je. A nemá vůbec problém s tím, že vlastně ve finále tam není žádná integrita v té osobnosti. On žádnou integritu nevnímá jako kvalitu. Jo? On to vnímá prostě tak, že se věci nějak dějí, on na ně reaguje a vlastně hledá ty věci, o kterých jsme se bavili. Znamená manipulaci, moc je pro něj zásadní a zrušení, že, z toho života. No a když jsme to takhle vyjmenovali, tak si to puste znova tady, co jsme teď řekli a zamyslete se,
nad tou tvojí otázkou a nad naším panem premiérem, co na něj sedí. OK, ona, že v těch korporacích, kde se ukázalo, že tady těch amerických, že do toho vedení se dostává až 5% psychopatů, že vlastně ten psychopat je schopný po tom korporátním žebříčku lézt poměrně rychleji, tak ty firmy vysledovaly, že je dobrý se tomu jako nějakým způsobem vyvarovat a už na ty vyšší pozice dělají nějaký psychotesty. Ty jsi nedávno na Facebooku sdílel takový nápad, že by bylo zajímavý vlastně politiky testovat na psychopaty. Myslím, že byste mohl rozvíst tenhle nápad. Já jsem nenapsal na psychopaty, já jsem myslím, že by bylo dobrý. Pokud se zamýšlíme nad tím, že demokracie má nějaký problém dneska, což vypadá to, že má, a skutečně to, co nejvíc zabírá před volbama, to nejsou hluboké myšlenky, není to žádný deep talk, ale jsou to emoce, jo, kde je víc přitažlivé, jako prostě soutěž Miss nebo Superstar, tak jako nakonec sklídí maximum hlasů. Že? A mně jako přišlo dobrý, takhle to je, s tím už nic neuděláme v dnešní mediální době, ale s čím bychom mohli něco udělat, do toho diskurzu zapojit, opravdu na hodnocení, který by bylo od nezávislé autority, dokonce to může být dneska udělaný roboticky, a tam by se každý ten účastník soutěže politické musel odhalit v tom, co je vlastně zač. Ono to zní tak jako zvláštně, ale psychotesty, to přece chceme od toho tu letadel. Já když jsem přijímal správce teďka pro náš hotel na Zanzibaru, tak jsem dostal CVčko a byly tam dva tyhle ty psychotesty. Jo, od dvou různých autory. A to je prostě nějaký pan správce, to zná, bože, politici, to je mnohem víc. Ale ještě, aby bylo jasný, to není, ten psychotest není to, že někdo je poškozený nebo je nějaký neurotik tam vyjde. Ne, většina těch psychotestů, tak jak já tomu rozumím, jak jsem to myslel, tak je vlastně jakási, jakýsi osobnostní hodnocení. Dneska je poměrně snadný a velmi obtížně se to dá fejkovat, zjistit na základě relativně krátké doby, kde se dávají dohromady jakýsi slova nebo barvy se dávají a tak dále, vlastně princip, kvalitu osobnosti, která ten test vyplňuje. A pak se dozvíš prostě, že tenhle ten člověk není vhodný na vedení lidí, je velmi povrchní, není schopen ty věci dělat jako do hloubky, anebo naopak je. Jo? A všechny tyhle ty vlastnosti většinou jsou to jako plusy a mínusy. A člověk to prostě vidí přehledně. A může to, podle toho rozhodnout. A může vlastně se rozhodnout, jestli ten člověk na tu pozici je vhodný. To znamená, jako někoho prostě potřebuje, aby byl soustředěný, seděl v kanceláři, a někoho potřebuje, aby byl komunikovat s lidma, že to jsou jiné kvality. Tak v tom korporátním světě, že pokud ta firma má nějaký investory a mají oni v tom svoje peníze, tak chtějí, aby ten CEO, aby ten ředitel prostě nebyl psychopat, protože ty psychopati tím, že potom třeba nejsou až tak empatický nebo právě nemají ten strach, tak tu firmu taky můžou poslat test, do kytek. Ten test na psychopaty by byl jeden z těch testů, já si myslím, že nejlepší by to bylo vlastně série těch testů. Ano, je to tak. No jako ta psychopatie je samozřejmě teďka velmi oblíbená. Když jsem točil ten film, tak o tom nikdo nevěděl. Korporátní psychopatie, co to jako je, že by mohlo být snad mezi lidma ve vedení firem nebo mezi politikama nějaké množství psychopatů, skoro jako je ve věznicích, což je vlastně jeden z těch závěrů toho mého filmu. A je to bizarní myšlenka a vlastně je to pochopitelná myšlenka, protože kdo jiný vlastně se je schopen prodrat, prostě nemá pochyby a tlačí to, co to jde, na ty vrcholné pozice v politice, v biznisu, že jo, v různých institucích. No, psychopat má zkrátka výhodu. A proto o něm vědět, že je psychopat, by se vyplatilo, protože tím by se ten běžný člověk trošičku aspoň dostal jako do stejné startovní linky s, dejme tomu, psychopatem manipulativním, protože by se vědělo, tak tenhle ten chlapík, OK, má prostě nějaký psychopatický scoring, ale tenhle ten chlapík sice nemá, není tak impresivní, ale třeba bude mnohem zajímavější osobnost, akorát je prostě menší herec, zkrátka. No. Ono tady je docela zajímavá diskuze právě ve státech, já jsem o tom poslouchal teďka nedávno nějaký podcast, oni říkali, že vlastně za posledních 5-10 let tak klesá víra lidí v demokracii a roste opět víra nějakého osvíceného diktátora, někdo, kdo by prostě přišel a všechno to vyřešil. Já si myslím, že to je proto, že ta nabídka vlastně k té demokracii je často velmi tristní. Jo? Ty lidi jako dobře vnímají, že už to není autentický. To jsou prostě naučení herci, vyškolení mediálníma tréninkama. Jsou to nějaký podivné figurky, kterým jako v principu nevěří. A když se pak najde jeden silný, opravdu autentický lídr, tak zkrátka ty lidi mají pocit, že to je mnohem lepší než nějaká tahleta bizarní fraška, co nám ta demokracie tady nabízí. Jo? Tak ty jsi v tom filmu dělal i rozhovor s Václavem Havlem. Myslíš si, že
že to vlastně taková jakási anomálie asi historická, že Havel... Jsem přesvědčen, že to anomálie, no. Skutečně jako se to tak zvláštně všechno uskupilo, že se mohl stát v Česku prezidentem a jako anomálie to vnímal samozřejmě celý svět, jako velmi pozitivní anomálie, všichni byli z toho úplně nadšení, že když se člověk podívá, jako by dostal čestný doktorátu a jaký množství lidí ho upřímně obdivoval ve světě. Ale právě proto, jak to bylo nepravděpodobné, že tenhle ten člověk může být prezident, jo. Jako s celou tu jeho historií, s jeho osobnostníma kvalitama, s tím, že vlastně vůbec nevypadá jako politik, nepůsobí jako politik, může říkat to, co říká. To vlastně myslím celá reálně, že nám upřímně tenkrát ten svět záviděl, že se něco takového vůbec mohl podařit, protože v jejich zajetých demokraciích na západě se to zkrátka jako by nikde přehodit nemohlo. Jo? Že prostě takový člověk by tím systémem prostě neprošel do toho nejvyššího kola. Vystřela tady v Americe. On by neprošel vlastně ani dneska, samozřejmě v Česku. Že? Takhle, když si člověk představí, co všechno on říkal, jak působil. Je to unikátní příběh a já si myslím, že unikátní příběh nejen jako z českého pohledu, to je jedna z mála věcí, co to Česko skutečně, jako v čem bylo veliký a světový, protože to je světový příběh. Světový příběh, no. On je to krásně popsaný v knížce od Žantovského, právě krásně vykreslený celý ten příběh a já jsem spoustu těch detailů ani nevěděl a úplně jsem si říkal, to je podobný, jako když jsem četl třeba životopis Steve'a Jobse nebo Ilona Muska, tak Václav Havel naprosto totožnej nebo srovnatelně velký příběh. Je to veliký příběh, no. A právě málo kdo to vnímá v Česku, protože prostě my jsme zase ty experti ze všeho udělali frašku. Jo. A nebo nějakou bizarnost, vybrat si jenom nějaký prostě body, divně pospojovat a pak jako se na to soustředit. A v tom jsme prostě šikovní, no. Pro tebe, když teda přejdeme dál, tak ten druhý film o té žábě, Bufo Alvarius. Tak co ses naučil z toho? Co ti to dalo, když jsi ten film točil, nebo když z tohle téma začal zpracovávat? Protože je to taky úplně jako téma, který jste otevřeli, myslím, že jako jedni z takhle z prvních. Teď ten film má být dokonce na Netflixu, jsi mě říkal. Tak tam šlo o to, že mi přišlo, když jsem viděl a zažil zkušenost Bufo Alvarius, že to je tak unikátní fenomén, že je zkrátka potřeba o něm informovat nějakým způsobem. A protože dneska jako nejjednodušší médium, nejvíc přístupný je film, tak jsme natočili film. Ale jako já jsem neměl cíl hned od začátku tady točit celovečerák. Já jsem chtěl jenom podpořit takový projekt mého kolegy Filipa Záruby, který natočil nebo chtěl natočit reportáž skupiny českých psychonautů, kteří se vydali do Kolumbie za tím zážitkem, tak mi přišlo, že to bude hezké, krátké video na YouTube. A když jsem pak viděl ten materiál, tak to bylo natolik impresivní, jsem říkal, z toho může vzniknout krásný celovečerní film. Tak jsme dotočili potom různé rozhovory, mimo jiné se Stanislavem Grofem a dalšíma lidma, dokonce i s doktorem Bémem, což bylo trošku nečekané. S bývalým primátorem Prahy. Ale odborníkem samozřejmě na drogovou problematiku, na závislosti. A je to člověk, který má vystudovanou psychiatrii, takže ví, o čem mluví. A pro mě bylo kritériem, všichni ty lidi v tom filmu tu zkušenost měli. Nikdo, kdo tam mluví, jako o tom neříká nic, co sám neprožil. A to znamená, když i pan Bem to prožil a chtěl když něco to prostě povědět. Řekneme jednoduše, tak Bem si dal žábu. No, jasně. A mluví v tom filmu hnedka potom, že jo? Hnedka potom zážitku. A on sám tam je zajímavý, že on je v nějaký commission od Spojených národů, tuším. To je nesmírně zajímavý, protože to je Global Commission for Drug. A to je jako vlastně docela důležitý orgán pod United Nations, pod Spojenými národy, který by měl koordinovat drogovou politiku na světě. A jsou tam nesmírně zajímavé osobnosti. Kofi Annan a Pavel Bem. No. A Pavel Bem, je to záhada, jak se tam jako dostal mezi tyhle ty lidi. Já si opravdu upřímně myslím, prostě, že se tam dostal díky tomu, že on je expert na ty věci, jako reálně. Jo? A má nějakou historii, která je zkrátka, když se na ní díváte zvenku, smysluplná. To je, má to obsah, jo? co on o těch drogách říká a kam by věřil on, že by se ta drogová politika měla posunout. No a tudíž nám přišlo, že hezký, že tam mluví ne
nejen jako on, a on tam trošku reprezentuje i tenhle ten subjekt, tak do toho filmu to rozhodně patřilo. A co to vlastně ten film má říkat, nebo o čem měl být? Mně tam přišlo klíčový, že asi většina lidí si tu žábu nedá. Jo? Ono to úplně nejednoduchý. A vůbec jako k tomu zážitku se dostat. Je to dost kontroverzní téma. Navíc je to kontroverzní a navíc vlastně jako, že jo, spousta lidí do něčeho takového skočit, proč, že jo. A je rozumný mít strach z neprobádaného, pokud necítíte, že to zkrátka pro vás je dobré, důležité, tak proč byste to dělali. A přišlo mi dobrý ten film natočit tak, aby ten zážitek se zprostředkovat divákovi. Znamená, není to žádný jako dokument, jen tak jako popisy tohle a tamhle. Tam řada prostředků, které se používají, animace, hudba, to, jak je to poskládaný a dramaturgicky vedený, tak skutečně cílem byl, i když nikdo to za celý život nedá, tuhle tu zkušenost, tak trošičku se jí přiblížit. Což celkem funguje a to mě na tom nejvíc těší, protože i lidi, který tahle ta tematika v principu nezajímá, třeba se na to šli jenom podívat díky mně, že jsem je pozval, tak mi potom říkali věci, které mě překvapily, pravdu, že vlastně se jich to dotklo a už jenom skrze tenhle ten film byli schopni nahlídnout něco, co jinak asi by vůbec nebylo pro ně téma přemýšlení. Takže když se teďka dostaneme k tomu jádru těch věcí, tak pro tebe ten zážitek ti dal do života co? Nebo kdybys měl vytáhnout jako to hlavní, co si ty z toho jakoby odnášíš? Z toho rituálu s žábou. Tak o tom je ten film, že jo? No jasně. Proto ale o tom mám tady taky, protože se s Václavem známe poměrně dlouho a o těchto tématech se bavíme. A mě by fakt zajímalo, kdybys co nejjednodušeji popsal jako tu zkušenost. Tak což je těžký, že samozřejmě. Ta zkušenost je zajímavá v tom, že vlastně pro mě aspoň teda v ní dojde k tomu, co jinak člověk si přečte v nejrůznější literatuře z východu a spirituální literatuře a tak dále. To znamená, najednou se protiklady už netváří jako protiklady, paradoxy nejsou dále paradoxy a člověk má pochopení v tu chvíli, jako proč je tady a teď, co je zač realita, jaké je jeho místo v té realitě. A ta zkušenost se, když zase se dostane do běžného světa zpátky, dá blbě sdělovat slovy. To znamená, člověk používá nejrůznější přirovnání, různý obezličky, nakonec možná umělci, kteří používají umělecké prostředky, jsou schopní jako to sdělit ostatním lépe, než člověk, který používá jenom tu levou hemisféru a snaží se to nějakým způsobem zakódovat do slov a do srozumitelného jazyka. Ale ten hlavní výsledek z té zkušenosti, pokud to mám opravdu hodně zjednodušit, tak že tady a teď je všechno v pořádku. A to člověku dává velikánský mír a vlastně zároveň ještě k tomu je dobrý dodat, že nic jiného než tady a teď vlastně neexistuje. My si tady tu velmi komplikovanou realitu filtrujeme jako lidské bytosti. Jo. A de facto i to, že se cítíme jako lidské bytosti, to už je taky filtr. A ono to tak ve skutečnosti není. Ta realita je nějak jako jinak, ale my si myslíme, to je to zmatení, že naše percepce je realita a náhodou. Naše percepce je sen. Jako a ten mozek to konstruuje všechno, že jo? To poznatky neurologie jsou česný. To je to velká otázka, jestli to je mozek. No. Když se na to teda podívám trošku kriticky, jo? Moje zkušenost je taková, že občas ty lidi chytějí něco, co ty jednou v našem rozhovoru nazval jako spirituální arogance, že začnou mít pocit, že pochopili a začnou chodit a lidem nakládat takový to jako až občas arrogantní moudro, že teda oni jako pochopili, o čem je ten svět a vy tomu nerozumíte, protože jste to nezažili. A tohle mě na tom je strašně jako nesympatický. Vlastně ta jakoby spirituální arogance těch lidí, kteří nějaký takovýhle rituál zažili. A to jsou i lidi, kteří můžou meditovat. To nemusí být jenom prostě nějaký psychedelický zážitek s žábou, ale může to být vlastně cokoliv, kdy ty lidi jakoby mají pocit, že oni jsou ty lepší, protože prošli něčím. Já bych řekl obecně, že jakýkoliv druh arogance je
nesnesitelný. Jo? A ještě více v tomhletom ohledu, kde ty lidi by měli mít takousi moudrost. Jo? Výsledky, právě, že ten efekt je naprosto opačný, že místo toho, aby jako jsem ego rozpadlo, tak se jim zvětší. Že? Ano, pak už je to úplně nesnesitelné. Ono to má dokonce odborný termín, se tomu říká spiritual bypass. A děje se to v momentě, kdy člověk těch zážitků nemá mnoho, kdy nejde do toho dostatečně deep, jo? Když už jsme v tom deep talku, tak prostě udělá tyhle ty rychlý soudy, který ovšem mají nesmírnou emotivní intenzitu, takže on tomu propadne v té víře, takže takhle to je. Ale je to samozřejmě hloupost. Pořád je, čím silnější ty zážitky jsou, který člověk má, tak tím větší jako je dobrý mít od nich, nebo nechat si od nich odstup, dát tomu čas, jo, postupem prostě teprve doby si k tomu nějak přijít a udělat si názor. Jinýma slovama, to, co tady popisuju, je prostě pokora. Co vlastně je vždycky esencí těch všech poznání psychedelických, ať už je to Buffo Avarius nebo něco jiného. A sice, že nikdy k tomu, k té pravdě se nedá dojít úplně, jakmile prostě už si velmi, velmi blízko, tak vlastně se nějak odkloníš jako a můžeš, řekněme, těma slovama nebo tím tou kognicí, tím poznáváním, jenom tak kráčet a mapovat si to území, ale dovnitř se dostat nedá. Což se k tomu dostane člověk i kritickým myšlením trošku, ne? Jakože k tomu zjištění, že vlastně jako svět můžeš poznávat, přibližovat se, ale nikdy tu pravdu nenajdeš, protože prostě popsat svět dokonale uvnitř světa nejde, protože bys potřeboval... Nemůže podmnožená obsáhnout tu nadmnoženou, samozřejmě, ale to rád si jo, poznání... krabici snažil zavřít samu do sebe, tak prostě potřebuješ. Což je jakoby podle mě jedno z největších poznání, který vlastně by člověka mělo víc k té pokoře, že svět, komplexní systém můžeš poznávat, zpřesňovat, tvořit nějaký modely, které ten svět popisujou, ale vlastně smířit se s tím, že nikdy nenajdeš ultimátní model, který by ten svět popisoval dokonale, protože dokonalý model uvnitř světa tam se nevejde, takže ho nevytvoříš. Což právě jakoby jsou myšlenky, že od Gödla přes Bertrána Russella a tak dále. A přijde mi, že to je furt jakoby hrozně nedoceněný možná koncept ne každý bude racionální pokory. Co neuvěřitelný objevil Gödel, ale on vlastně zjistil, že i tak abstraktní a dokonalý popis, řekněme, nebo svět sám o sobě, abych byl přesnější, jako je matematika, jo, která vypadá, že vůbec není tady spojená s tím naším nedokonalým světem, že to je dokonalost sama o sobě, řeč čísel, tak i tenhle ten svět je neúplný. Dá se prokázat, jo, že i tenhle ten svět vlastně nakonec není v všech situacích bez jak to říct správně, no, jako abych nepoužil matematický tady popisy, ale ono jakoby tu Gödelovy věty, že vysvětlit jako lajkově je strašně těžký, no. Ale víceméně to, jak jsem to, není to prostě jsem to studoval, úplný, tak no. Prostě i systém, který se tváří tak dokonale jako matematika, obsahuje paradoxy. A to je dobrý popis. No. Jsou tam prostě paradoxy, které zkrátka, je tam vždycky nějaká imperfekce zkrátka v tom systému. I když jako na začátku by člověk řekl, že zrovna ten popis nebo ten svět té matematiky by mohl mít totální, dokonalá věc, chrám vědění, vlastně, který bude vnitřně nerozporný, ale i nakonec zde se dá dokázat, že tomu tak není. Což Gödel byl jednak Brňák, což byl jeden z největších Čech, nebo ne, on nebyl úplně Čech, ale vlastně žil část života v Brně, což se moc neví. A když tu větu svoji prokázal, tak údajně několik matematiků vyskočilo z okna, spáchalo sebevraždu, protože on jim vlastně rozfoukal ten domeček z karet, kterým oni jako věřili. A je to strašně zajímavý, je o tom kniha, když tak dám odkaz pod video, doporučuji si přečíst, je to jako intelektuální výlet, zkusit jako pochopit, co ten Gödel dokázal. A právě ten závěr toho všeho by měl být větší pokora. Prostě uvědomit si, že uvnitř systému nemůžeme dokonale poznat systém. Ono dost možná, tvůj oblíbený zen je jenom jakási variace na tuhletu věc, napadlo, no. Protože zkrátka tam se ta nedokonalost vnímá jako kvalita. Jo? Ne ta perfekce, prostě, kterou jako jednou chceme dosáhnout, a ta úplná pravda, ale právě to, že nic není úplné. Všechno, protože buddhismus říká, všechno je impermanentní, všechno je v běhu, všechno se proměňuje. Ale přesto má každý okamžik svoji dokonalost. Unikátní, originální a neopakovatelný. Což je nádherný v té japonské estetice wabi-shabi, že oni vlastně tu krásu berou jako jednak ten minimalismus, ale minimalismus neznamená bílá stěna. Minimalismus je
akorát správný množství něčeho. Je to pár věcí, je to pár ale věcí. Perfektně daných dohromady. Přesně tak, takže když je člověk v těch chrámech v Kyotu, tak tam něco je, že jo? Je tam jedna kytička nebo jedna bázička. A k tomu jakási imperfekce, že jak je ten hezký příběh Zenový, že ten student krásně upravil Zenovou zahradu, úplně dokonalý to všechno bylo. A přišel ten mistr a nebyl pořád spokojen, pořád upravoval, až zafoukal vítr, spadalo tam pár lístků na tu dokonalost. Aha. A učitel řekl, OK, tak teď je to perfektní. Jo. A to, jako, tyhle témata mě jakoby odjakživa bavily, že jo? Jakoby nějaký hledání toho, jak si užívat život a vlastně užívat si i tu nedokonalost toho života, protože mně přijde, že ten dnešní svět, a tady je to vidět v té Americe totálně, že všichni se ženou za nějakou dokonalostí, že si říkají, že teda až budou někde, tak pak už to bude dobrý. A vypadá to tak, a ty východní filozofie a vůbec i současná psychologie, že spíš ten opak je pravdou, že jo? Že vlastně jako ta spokojenost je v té nedokonalosti a v té cestě víc než v nějakém cíli. Tak primární samozřejmě je si sám pro sebe rozřešit, jestli spokojenost může pocházet z vnějšku anebo z vnitřku. Jo, já si myslím, že vždycky je lepší kultovat vnitřek, protože tím pádem ten vnějšek může být jakýkoliv. Jo? Takže bych řekl, co třeba je dobrý, na co se soustředit, tak nejdřív vnitřek ve smyslu jako práce se svojí myslí, chápat, co jsem zač, co jsou moje emoce, vyrovnávat se s nimi a tím pádem dosáhnout jakéhosi míru v sobě. Další, co má smysl kultovat, jsou vztahy. Být obklopen lidmi, kteří prostě jsou zajímaví, něco přinášejí, jsou tam hodnotné vazby. A až někde úplně na konci jsou vlastně ty věci. Jo. Ten background, který člověka obklopuje, to je něco, co nakonec mu dá sice možná na chvilku štěstí, ale nejvíc pomíří. No je zajímavé, že tyhle témata oni jako na první pohled můžou znít jako ezo, nebo prostě můžou znít jako let's say bullshit, ale ono zároveň každý z nás někdy nad těma věcma přemýšlí. A já jsem se za poslední dobu naučil rozlišovat právě takový to jako mělký ezo, takový to jako bullshitový ezo, od toho jako deep eza, že vlastně i v tom, co se na první pohled může zdát jako strašný bullshit, může být moudro a naopak v něčem, co se může zdát jako strašně krásně, racionálně ozdrojovaný, takže to může být strašná sračka. No a důležité je vždycky jako ta schopnost porozumět, co se vlastně tou věcí myslí. To znamená, jak má člověk to navnímá jenom povrchně, tak mu to samozřejmě může připadat, že to je bullshit. A možná v nějaký úplný jednoduchý větě, když má ten kontext, porozumí vlastně, z čeho ta věta vznikla, tak najednou jako je celý vesmír. No. Takže kdybys ty měl za sebe shrnout, co během svého života našel jako recept na tvoji spokojenost. Ono to je někdy těžko předatelný. Já jsem to fakticky řekl. Já si myslím, že to je recept nejen pro mojí, ale jakože to je obecná pravda. Každý si to musí upravit pro sebe, ale speciálně dneska na západě naprostá většina lidí se stotožňuje štěstí s tím, jak ten svět kolem nich vypadá. To znamená, jaký mají věci, povolání, status, kariéru. V lepším případě tam mají ty vztahy, jo? Ale ten vnitřek, to se nějak jako dořeší, tomu se nemusíme věnovat, ty emoce nějak zvládneme. Jo? Ale přitom jako práce na sobě uvnitř je stejně náročná, vyžaduje stejné vlastně množství času a intenzivní námahy, jako ta práce na tom vnějšku. To je úplně stejný. Jo? A jestli si někdo myslí, že prostě, když teda bude opravdu makat, neprokrastinovat, že bude jako ten svůj svět kolem zdokonalovat, takže nějak sam od sebe se stane, že ten vnitřek jako se pořeší, to není pravda. Ono to je vidět, že na těch lidech, kteří jako sice jsou úspěšní podle nějakých těch objektivních kritérií, jako že třeba mají velké firmy, nebo velké bohatství, nebo slávu, status, ale pak vlastně na nich jako úplně nevidí, že by byli spokojení, že na nich nevidíš nějakou jako, když jsme se bavili o tom Andrejovi, tak já prostě, když se podívám na Andreje, tak to není pro mě jako symbol spokojenosti, vyrovnanosti, nějakého klidu, pohody, prostě jako když se podíváš na někdy na seniory, no. Takový ty krásný lidi, takový ty prostě, co třeba měli nějaký těžký životní osud a pak vejdou do místnosti a s nimi přijde takový klid, pokora, tak právě třeba ten Andrej na ně působí jako pravý opak. Já si myslím, když jsme tady v tom New Yorku, tak pojďme to dát do nějakého kontextu. Tak vlastně on je skutečně bohatý člověk i v rámci tady Ameriky. Myslím, že bohatší než prezident Spojených států, nějaký žebříčí. A člověk by řekl, tak jako prima. Tak s tím bohatstvím přichází i nějaký životní styl. A to je právě už jako schopnost navnímat vůbec jako ten kontext, ve kterém se ocitám. Mít v sobě nějakou jako vnitřní schopnost
o těchto věcech vůbec přemýšlet. Mm-hmm. Jo? A typicky, když tady někdo řeší, že junior je na Krym, ten for je ne v tom řešit, jestli to bylo v pořádku nebo nebylo v pořádku, je to vlastně neadekvátní. V tom je ten ta bizarnost. To je hrozně jako neadekvátní, protože prostě, jako když má někdo miliardy dolarů, tak prostě svoje děti nemůže poslat s nějakým opravářem kol. Pokud to si myslí upřímně, pokud to říká, že pro něj děti jsou to nejdůležitější na světě a má zároveň prostředky jim zaplatit nejlepší kliniky, nejlepší doktory, poslat je někde, to tak poslat je s řidičem na Krym a řidič mu tam někde píchá nějaký injekční stříkačky. Já rozumím ty geniální pouze, že zkrátka, když jsem v politice, výhodný je vypadat jako muž z lidu, to je v pořádku a fakticky jako tým pana Babiše to dělá skvěle a on to jako taky dělá skvěle, si myslím, jak vypadá. Jo? A je to v pořádku, ale děti, ty přece v té politice nejsou, ne? Ty by měly žít ten styl, na který má. Od toho vlastně jako ten svět je nějakým způsobem rozsegmentovaný. A v tom je vlastně ta neuvěřitelná informace, kterou tady vidíme. Tak vlastně ta situace je taková, že když dcera nějakého miliardáře někam cestuje. Většinou to je třeba Putin, že by svoji dceru poslal se svým řidičem na Krym. Tak s ochrankou, prostě private jetem úplně někam doletí. Prostě jsou to nějaký příběhy, které prostě vypadají možná z pohledu Česka, že Bůh ví, na co si hrajou. Ale z pohledu Ameriky je to úplně normální. Zkrátka jsem nějaké vrstvě. Je to tvoje dítě, a nějak se chovám. Máš nějaký jako, finanční ten, tak pro něj chceš nejlepší. To je pochopitelný, jakože zainvestuješ do zdraví svých dětí, to by mu snad nikdo jako nevyčítal. Ale to, že posleš jako nemocnýho syna na Krym. Tam jde prostě o to, že nějakým normálním způsobem se ty děti chovají, protože oni můžou. Jo, třeba táta nemůže, protože v politice tam jsou jiný pravidla, ale oni můžou. A že teda stejně se to neděje, tak to je prostě to je nepochopitelný. To je tak neadekvátní, tak jako vlastně hrozně podivný. To je na tom to nejpodivnější, no. A protože tohle to je vlastně mezi řádkama to říká jako co, jako že teda nemá empatii vůči vlastním dětem, že se o ně teda nepostará, i když říká, že po něj chce to nejlepší, nebo všemu ty peníze všechny vlastně pak jsou, že jo. Aha, a jako tenhle ten jako podivný přístup k rodině se pak prostě potom aplikuje asi na všechno ostatní, co dělám. A to vůbec nezlehčuje jako nesmírnou pracovitost třeba toho člověka, tah na branku a třeba i dobrou vůli i s věcí dělat správně. Ale prostě není to adekvátní. A to, co v té politice si myslím, že dneska je největší hodnota, to, co by všichni jsme tam chtěli, je mít jako adekvátnost, aby ty lidi prostě na tom místě autenticky, adekvátně působili a dělali to správně. A vůbec se zamýšleli nad tím, co je správný. A měli nějakou, teda, jak ty říkáš, kritické myšlení, nějaký feedback, jo, a dokázali prostě jako o tom diskutovat a vést moudrou konverzaci. Jo. Ne konverzaci, která je čistě manipulativní a která obhajuje určité věci, ale prostě tam moudré. Se strašně dneska vlastnost, která chybí. No. Což je za ně ten největší paradox, že vlastně... Ne, chytrost, jo. Chytrost je něco jiného, moudrost. Moudrost, no. Která za mě hodně se snoubí právě s tou pokorou a s tou vlastní nejistotou. Jakože mně by se hrozně líbilo, kdyby právě ta populace oceňovala ne toho nejjistějšího, ale toho právě jako, co umí říct nevím, co umí říct prostě nejsem si jistý. Já vím, že to by se ti nesmírně líbilo, ale to v demokracii nelze. Protože tak zatím to nelze. Možná třeba časem, možná potřebujeme zažít ještě nějaký něco. A, nebo mně by se aspoň líbilo takhle. Kdyby se to procento lidí, kteří oceňují lidi s kritickým myšlením a s nějakou mírou nejistoty, tak aby se zvětšovalo, protože už jsme se xkrát spálili, že když jsme si zvolili, nebo když byli dosazeni lídři, kteří si byli až moc příliš jistí, tak to vždycky končilo jako průser. Jako osvícený diktátor nikdy dlouho nevydržel, že jo? Prostě protože přestal být osvícený. A jsme zpátku toho Havla, že jo? Všichni se mu jako smáli, jak neví a pořád se složitě rozhoduje, ale to je prostě jako vlastnost, kterou hod ty moudří lidé mají. No. Prostě není to ale zároveň jako věc, která by v té politice se jakkoliv nějakým bonusem prostě ocenila. Na druhou stranu to chápu. Já si myslím, že ideální je mít obě dvě ty stránky a dokázat být rozhodný, když je potřeba, ale zároveň prostě být v módu jakési meditace a hlubokého myšlení, když můžu. Jo. A tohle to, kde by se podařilo spojit, to je zase
pořád jsme u toho samého, to, co se stalo u té žáby, tam ta kvalita, že se sloučí protiklady. Věci, které vypadají, že jsou rozporné, že nejdou prostě jako dohromady, buď to nebo to, no, tak tam najednou jsou možné. A tahle ta schopnost, ty věci, které vypadají paradoxně, neslučitelně, nějakým způsobem sloučit, si myslím, že je nesmírně důležitá pro budoucnost. Jestli tohle to nedokážeme, tak vidí člověk na společnosti, nejen v Česku, ale v Americe. To je rozdělená společnost, buď takhle, nebo takhle. Někdo musí najít nějaký způsob toho, jak ty dvě strany dát dohromady, protože takhle to nemůže být stále. No. Jako já to... Stejný modely se objevují všude, jo? Že vlastně de facto ani tady ta americká politika od té české se zase tak neliší, že de facto ten Trump spoustu těch věcí, které by se daly aplikovat zase na naše lídry, tak se vlastně dají, a stejný diskuze se vedou tady, společnost taky rozdělená, taky fake news, taky manipulace, takže ten akorát svět... všechno je na testosteronech samozřejmě. A všechno na testosteronech. A zároveň na tom, tady... a fakt na tom záleží, protože to, co se tadyhle rozhodne, tak samozřejmě ovlivní celou planetu. To, no, jak to, jako si tam to... my budeme to naše hřišťátko upravovat lépe nebo hůře, OK, tak. To přesně, ano, u nás se řeší čapák za 50 mega a tady se řeší třetí světová nebo prostě podstatě, globální oteplování, nebo prostě, takže ta míra toho jako je daleko závažnější, že jo. Zároveň ta odpovědnost těch lidí, co potom jsou tady, tak já jim to vlastně jako nezávidím, já bych nechtěl být. Víš, co, odpovědnost, líder. Když jsme teda tady v Americe, to je muzecký responsibility, tak to je ability to respond to environment. Uh-huh. Jo? To znamená, jsem schopen reagovat adekvátně, zase jsme zpátky u toho slova, na prostředí kolem. Jo? A to je ta odpovědnost. Prostě když to zkrátka člověk dělá neadekvátně nebo nereaguje vůbec, no response, tak prostě nemá tu odpovědnost. Jo? A tohle to je zase něco, co se nedá naučit. Že jo? To člověk musí mít nějakou vnitřní moudrost, vlastně být hotová osobnost. A jsme zpátky u těch testů, psychotestů, protože tam se dá odhalit, jestli někdo je jako narcistní, v pubertě zastydlý frajer, jo? Anebo jestli je možná na první pohled neatraktivní, protože se úplně neprojevuje a uvnitř je hluboký a má tam nesmírně zajímavý svět, který by, kdyby mu byla dána možnost velmi obohatil svou společnost. A tohle to já si myslím, že je jako důležitý dneska skutečně akcentovat, protože všechno soudit podle rychlého povrchu, to je průser. To je krásně popsaný v knížce Quiet od Susan Cain, která vlastně dělá studie o introvertech. A ona zjistila, že vlastně v tom korporátním světě, když se dělá nějaká porada, tak samozřejmě nejvíc tam křičejí ty extroverti, který jakoby hnedka si udělají ten názor a projevují se nejvíc. A že de facto ty nejlepší myšlenky často právě jsou těch introvertů, který ale na těchto poradách mlčej, protože prostě převálcují ty, který víc křičej. A myslím si, že se zase to trošku hejbe, že jak jsme se už ukázali, že se nám úplně nejlíp nepracuje v open spacech a zase se jako mění designy kanceláří, mění se designy porad a tak dále. Tak ten biznisový svět mě v tomhle přijde, že je takový napřed a ta politika furt je zastydlá někde před 100 lety. To je hrozně zvláštní, že prostě ta politika se po těch 100 let vůbec nezměnila. Jo? Pořád je to samý. Například ty psychotesty, to by byl zajímavý upgrade, protože se potom, ne že by nemohl klidně kandidovat i těžce postižený magor, ať si kandiduje, ale ať se to o něm ví, ať prostě jako ty testy existují, nějaký standardizovaný a je to součástí diskurzu prostě před těma volbama. Někomu se bude líbit, někdo řekne, ten člověk je výborný, prostě se v tom najde. A já s tím nemám problém, jako, ať ta nabídka je pořád takhle široká, ale jenom ať se to nějakým způsobem ta diskuze trošku někam rozumně posune. Jako tam je třeba u těch psychopatů, jsme zpátky, jo. Málo kdo si uvědomuje, že třeba psychopat. Jo, je třeba James Bond, že jo? Tak co to je jinýho než chlap, který prostě nemá strach, který se vrhá prostě do šílených míst, iracionálně naprosto, úplně iracionálně, jo? Kvůli tomu, že je grandiozní, je zcela promiskuitní, jo? Typická vlastnost psychopatů. V principu celý ten jeho svět je tvrdě psychopatický, tak jak on spoustu to těch jeho zastydlej, sexuálních partnerek někdo odpráskne, že jo, a jsem to nic neudělá prostě. Ale překvapivě tady vidět, že ten psychopat vlastně, jako, když se dostane na správné místo, tak může být prospěšný, že jo, jako vypadá to, že něco jako zachrání občas nějaký svět někdy a tak. A ten můj pohled je takový, že tady nejde o to ty věci pořád napravovat, jo, jakože teď jedna věc by se měla nahradit druhou a to bude to řešení a ta druhá zase nezafunguje, tak třetí a to bude to řešení. Já pořád si myslím, že toto sloučení
uvážení těch všech různých protikladů, dát věcem správnou váhu. A v tu chvíli i ty psychovaty mají nějaký svůj smysl. Jo. Jo. Už jenom třeba v tom, že člověku dává nějakou reflexi, co je důležitý a co není důležitý. Jo. Tam třeba u toho filmu našeho bylo vtipný, že ten film je o politice, o korporacích a psychopatech v nich, ale my jsme dostali spoustu mailů od žen, který žili v manželství psychopatem v Americe, protože ten film je v angličtině, a opravdu jako desítky. A ty vždycky začínaly nějakým takovým úvodem typu God bless you. Jo, konečně jsem pochopila, v čem byl ten totální průšvih, jo, a že já nejsem ta špatná. Jo. A to samozřejmě ve finále, když člověk se s tím psychopatem potká, tak mu to jako může pomoct nějakému růstu. Psychopatovi ne, protože ten psychopat je vlastně, to je dneska obecně sdílený poznání, to se nedá léčit, to se prostě nedá vůbec nic dělat. Léze amygdaly poškozená genetická prostě, nebo v mozku, že jo, což... No, takže jako psychopati klidně, když jakoby bude o nich informace, že to jsou oni, a budou na správném místě, jo. Nakonec. A to samý extroverti, introverti, ono není lepší být introvert hloubavej, prostě být extrovert a umět rychle něco rozhodnout. V určitých situacích mám velkou hodnotu. Prostě jde o to, aby se ty věci podařilo nějakým rozumným způsobem všechny dát dohromady. No. Což je pro mě jedna z těch za poslední dobu největších prozření, co jsem zažil právě umět si vážit ty odlišnosti, takže vážit si psychopata za to, že je jiný, vážit si introverta za to, že je jiný, vážit si, já nevím, vlastně, že v té pestrosti je ta síla, tak. Ne, že vlastně je dobrý být nějaký. A to je vlastně jakýsi i potom poselství psychedelik, nebo když se ptal té žáby, když se podíváš jako optikou těch zážitků, o čem je svět a realita, tak je to o tom, aby se proskoumaly všechny možné kombinace forem. Všechno, co je možný prostě zkombinovat, no, tak aby se to vyzkoušelo. Evoluce života, že rozbíhá všema. To je to totální poznání vlastně. A to nejen jako forem, jak si to představujeme kolem nás, ale jako i různých forem typu, kdo je pozorovatel a co je pozorované. Jo? Protože samozřejmě ta naše identita je tak jenom konstrukt. Stejně jako všechno kolem nás je konstrukt. Jo? To není tak, že my jsme tady pevná, jako v klasické fyzice, jednotka, která pozoruje to dění kolem nehybně. Ne. Prostě jako my jsme v permanentním tanci, že jo, s tím kolem a jsme tou součástí. No. A přesně tak. Myslím si, že ocenění rozmanitosti a z toho plynoucí tolerance k odlišnosti, to jsou zásadní podle mě pro budoucnost kvality. Takže když trošku shrnu, co jsme se tady jako v té diskuzi dopracovali, takže je dobrá nějaká pokora, nějaká ultimátní nejistota, i když je člověk si moc něčím jistý, tak furt si tam nechat trošku prostor, odlišnost, pak to vabišaby estetika, že vlastně krásný jsou věci nedokonalý a vlastně nečekat na to, až to bude dokonalý a pak a si říct, že může být spoustu, v té nedokonalosti. Ale oceňovat je v té nedokonalosti a v té cestě, v procesu. Zároveň velký téma, který jsme řešili včera, který bych ještě chtěl nakousnout, tak jestli to pak nevede k takovému, nebo jestli tam není riziko toho druhého extrému. Jo, že vlastně ten buddhismus je o tom, jako že by ses neměl snažit, ale pak potkám lidi, kteří se jako snaží nesnažit a vlastně to přehání zase tím druhým způsobem. A jaký je pro tebe teda to řešení? Že teda není dobrý se o něco snažit, ale zase ten druhý extrém, o nic se nesnažit, je jako, taky... Jako, že Buddha byl flákač, jo, říkají prostě jako... Prokrastinátor největší Buddha, že jo? Správný kapitalisti a zase ty různí meditující adepti se smějou těm šíleným pracujícím, který se točí v tom kruhu permanentního dokazování se a dosahování něčeho. Já si myslím, že jsme zpátky zase, to je prostě sloučení těch protikladů. Jako někde, jak říká Buddha vlastně, esence jeho učení, on říká zlatá střední cesta. A to se traduje, že po tom, co odešel z paláce, kde měl všechno, kde teda našel jako ten smysl života a poznání, který hledal, a stav mysli, který hledal, tak skončil v lesích a tam Senoulet byl největší asketa ze všech asketů. Že jo? To je přece ta historka jeho života. A všichni asketi ho obdivovali, jak je neuvěřitelný asketa. Ale problém bylo, že ani tam nenašel, co hledal. Aha. Tak odešel z těch lesů, všichni ty asketi teda jako začali jim opovrhovat, teda jako, že zklamal. Zradili jich asketickou komunitu. No, a teď zjistil teda ani v tom bohatství a v tom blahobytu to není. A není to ani jako v rámci nějaký askeze, to není. Tak kde to teda je? A jak koukal na řeku a seděl tam smutně, tak viděl plout
loď a tam jakási princezna měla hudebníky a ty ladili sitár, že jo. Teď to jako podladili a neznělo to dobře, teď to jako příliš napli tu strunu, neznělo to dobře, až to vycentrovali do přesně správného naladění. A v tu chvíli se rozezněla božská hudba a Buddha pochopil, ano, tak zlatá střední cesta. Všechno je prostě někde přesně uprostřed nějak správně. Jo, pokud se něco tváří, jako že by to mohlo být černý nebo bílý, tak je to vždycky spíš šedý. No, jako ty extrémy jako nejsou odpovědí, jo? Nejsou ale odpovědí. Neznamená to, že ty extrémy nám nemůžou pomoct v tom poznání. Říkal se Blake, že, jo? Jako, že road of excess leads to palace of wisdom. Že jo? Tak někde jako, nám to pomůže ty extrémy ošahávat realitu, ale moudrost to není. Jo. Jo. No a teda, kdybys měl shrnout za tebe, protože ty toho děláš strašně moc, nebo historicky sdělal, jednak RSE, že jo, finanční skupina, jednak galerie současného umění DOCS, jednak Fashion Week, jednak Eccentric Club, prostě těch projektů sdělal strašně moc. A vždycky, když se někdo zeptá, jaký je Václav, tak říkám, že Václav je jako nepopsatelný právě v té pestrosti, takže ty sám ty věci žiješ. Ale na druhou stranu mě zajímalo, co vlastně z toho všeho, co ty děláš, dělá vlastně tu největší radost. Nepopsatelný, to je super hodnocení. Ale to je vždycky v daném čase a prostoru jinak. A proto to takové jako se kolem mě rozmanitě odehrává. A já to skutečně mám tak, že mě nezajímají nějaký cíle jenom, ale zajímá mě ten výzkum reality. A to musím přecházet z kontextu do kontextu, abych vyzkoušel ty různé pozice, které ta realita umožňuje. Jinak bych se zasekl v nějakém jednom příběhu. Příběhů jsi měl vlastně jako strašný. A jenom optikou tohohle jednoho příběhu bych vnímal všechno jako kolem. To mě vlastně nikdy nezajímalo. Takže mě baví vlastně ta neskutečná rozmanitost, kterou si člověk může dopřát a může si ji vyzkoušet a odžít. A z toho potom jako vychází někde mezi řádky vlastně jako jakási pravda o tom světě. A já bych řekl, že jsou tam určitý univerzální poučky, které se člověk odnáší. Jo, například, už jsem to tady zmínil, ale že to, co je jistým způsobem stále s váma, jste vy. Ať se vyvolím příběhu, tak prostě sama sebe se člověk nezbaví. Takže prostě je dobrý být sám se svou přítelem, kultivovat prostě ten svůj vztah k sobě. No. Protože zase ta práce na sobě je vlastně kultivace vztahu k sobě. Jo. Better self, better world, v principu. To je moje oblíbený motto taky, no. Že vlastně spoustu, a říkáme to i třeba, co se týče výchovy dětí, že nejlepší způsob, jak vychovat děti, vychovat sebe. Protože ten rodič je vyrovnaný, tak jim předává prostě trochu jiný emoce, než když sám je nevyrovnaný. Tak vždycky začíná u sebe jako docela univerzální princip. Jo? Že ta tvoje cesta je ta cesta tý pestrosti. My jsme se o tom bavili xkrát, protože my spolu trávíme docela dost času vždycky v čajovně, to jsou dlouhý deep talky několik hodin. A mně vždycky přišlo, že ten náš postoj byl jiný, že já jsem měl nějaký takový jako ten svůj záměr, jako OK, kopat za nějaký hodnoty a tvořit něco jako jedním směrem a že ten tvůj, co jsme se vždycky o tom bavili, bylo jako právě nemít ten jeden směr, ale naopak mít rozmanitost. Ten směr v tom, že nemáš směr. A mě právě ty diskuze vždycky bavily tady v tom, že v tomhle jsme byli jiný, ale o to mě to bavilo jakoby poznávat tu tvoji cestu. Jako. Vlastně v tý, jo, já uznávám, že ta moje cesta je trošku netradiční. Vizi v tom, že nemá vizi. Mám message, že nemám žádnou message. Ale jako ten způsob, řekněme, nějaký kvality, kterou člověk nalezne v mnoha těch příbězích je, že vlastně na čem záleží, je to tady a teď. Patrně to slovo se responsibility mi naskakuje, jo? Že prostě umí správně, adekvátně, autenticky reagovat na to, co se kolem něho odehrává. A ono to zní tak jako banálně, že to přece je jako jednoduchý, ale není to tak. Spousta reakcí, které člověk má, vlastně nejsou jeho reakce, který chápe a se kterýma se ztotožňuje. A jsou to neuvěřitelný různý konglomeráty, jak ta psychologie a podvědomí je složitý. Všelijaký tlaky, který do nás byl zasetý rodičema, společností, přátelema, nějakýma bolestma, který jsme dokázali vyřešit. Všechny tyhle ty věci je nutné v sobě podle mě si projít, nějak se s nima vyrovnat. A když se to podaří, k čemuž může pomoct nejrůznější věci, různý programy osobnostního růstu, nebo ty změnují psychedelika, terapie a podobně. Když se to podaří, tak člověk se dostane do nějaké jako rovnováhy sám se sebou i se světem kolem. A v tu chvíli jako jenom je. Což zní úplně bizarně verichovsky, ale to je vlastně to,
co všechny ty spirituální aspiranti se snaží. Hmm. Protože co jiného je nirvána. Jo? To je, říká se, stav, kdy máš odpovědi na všechny otázky, protože ale zmizí všechny otázky. Proto, když nejsou žádné otázky, tak máš odpovědi na všechny otázky. A všechno je v pořádku v tom stavu. Prostě v tom momentě je všechno, jak má být. A zase to zní strašně banálně jednoduše, ale zkuste to zažít. Je v tom ohromná kvalita a když se o to budete snažit, tak se vám to nepodaří. Je to těžký k tomu dojít. Tak to mám takový příběh. Já jsem to jednou zažil a bylo to, že jsem měl někde autem z Pardubic do Brna a tam po cestě jsou takový ty větrné elektrárny, takový ty velký větrníky. A já jsem si říkal, OK, v životě jsem u toho nebyl, tak tam tím autem zajedu, jak jsem tam zajel a teďka zapadalo slunce. A teďka já jsem stál na tom poli a zrovna jsem měl za sebou jako super den. Hmm. A zažil jsem přesně ten pocit toho, že vše jak má být. Opravdu jsem hluboce cítil takovou jako ultimátní vyrovnanost. Byl to mimochodem jeden z nejsilnějších zážitků. A bylo to jenom přirozeným, prostě jako jenom jsem řídil a zastavil jsem v poli. Od té doby, kdykoliv tady to začínám mít ten pocit znova, tak už to pojmenuji a říkám si, a už to přichází a tím to zabiju. Takže vlastně jsem to takhle silně zažil jenom jednou. Tak ti gratuluju ke spontánnímu samadhi. Jako tam hezky se na to kouká třeba křesťanství. Ono věří, že vlastně, aby člověk se dostal blízko k Bohu, tak musí přijít milost Boží. On vlastně žádnou snahou se nemůže jako dostat. No. Tam, jo, do toho království nebeského. Musí přijít milost Boží. A to znamená, jak může přijít? Jedině tehdy, když se člověk přestane snažit, ale jako provede jakýsi oddání se tomu, jak to je. Jo? A v tu chvíli se někam může posunout. Prostě. Jakmile tam stále je on, tak on sám sobě může být největší komplikací. Uhum. A tohle to není jenom v těchto případech jako, jakéhosi duchovna. To platí třeba i v podnikání. Jo? V řadě situací člověk by měl udělat úkrok stranou, zbavit se sám sebe, aby vlastně se dokázal dostat na další level. Je to tak, protože ve chvíli, kdy člověk jede v tom svým nějakým jednom něčem, tak... Také sám sobě největší limitací. Také sám sobě nejlepší limitací. Zase no. Můj přítel Bárta správně to popsal v kolapsu civilizací, že na tom, na čem civilizace vyroste, tak na tom i zkrachuje. Ta kvalita vlastně, co způsobí ten neuvěřitelný rozmach, jo, tak zároveň bude největší překážkou do budoucna a vlastně způsobí ten kolaps. A takhle to bývá. No. A ve výsledku, co je prostě jakási rada, jak tohle dosahovat? No pořád prostě být, to hezké slovo mindful, že? Pořád být jako obezřetný, vnímat v tom čase teď všechno, co se kolem děje, mít třeba nějaký plán, ale zároveň je otevřený ho změnit. Jo? To je ono. A zase smíchání protikladů. Je to velmi těžký. Jo? Udržet obě dvě ty pozice pořád je hrozně těžký. Takže ta odpověď není o tom nic nedělat. Ta odpověď je něco dělat. Ale nebyl k tomu připoutaný. Ale nebyl k tomu připoutaný. A zároveň my jsme to řešili v kontextu třeba toho, že když jsem tady v Americe, tak furt mám problém předávat myšlenky v angličtině. A mě to strašně štvalo. A vlastně s Václavem jsme včera přišli na to, že jako je problém v tom, že mě to štve, že bych spíš naopak měl jako si říkat, OK, je to tak. A prostě no, nemít to, tam tu... Co je to jiného, než ta tvoje jako touha po jakési dokonalosti, která by měla přijít pokud možno hned. Že jo? Je to prostě nějaká cesta a užívej si tu cestu. No. Ale je to tak, že člověk si znova musí to znova uvědomit, že tyhle myšlenky jsou, jakože dneska je chápu a zítra je zase nebudu chápat. Je to furt neustálý znova připomínání a těch velkých myšlenek podle mě jenom pár, nebo že by se dali napsat na jednu A4, tady těch jako... který ti fakt umožní ten skokovou změnu toho myšlení. A v tom samozřejmě všichni takový ti, jak jsi tady mluvil o spirituální aroganci, nazval jsi to takhle, že? Tak v tom je ten problém, protože řada lidí má nějaký jeden zážitek, tak jak jsi měl ty a popsal jsi to, jakýsi spontánní nebo skrze nějaký třeba zkušenosti a ceremonie šamanský, nějak se k tomu doberou. A pak pořád jako kolem toho tančej a řešej, co se jim stalo. Tam není klíčový mít nějaký zážitek, tam je důležitý udržet neustále v mysl, kontinuálně v nějakém stavu, kde se ty protiklady daří člověku sloučit. Jo? Jinýma slovama, to poznání je jakási modrost pořád. A tím pádem to vylučuje všechny nepřirozené metody. To znamená, tam už není nějaká cesta skrze drogy, jako psychedelika, ne. Tam už to musí být naprosto přirozený. Jo? A vnímat to bytí
takhle autenticky, nesprostředkovaně, to je skutečně něco, co vyžaduje patrně asi mnoho let úsilí, práce na sobě. Úsilí, a tak, jak jsem říkal, většina lidí prostě investuje jako na práce svoji pozornost na tu vnější realitu, na ten vnitřek, jako mají pocit, že to nějak přijde samo sebou. Není pravda, to je stejná. Stejně se to musí odmakat. Jo. Zároveň člověk má možnost každý den kultivovat, protože každý den přichází nějaká příležitost pro to říct si, OK, teď mě tady ujelo něco, teď jsem se mohl trošku zachovat líp, nebo teďka jsem to zase moc hodnotil a mohl jsem to nechat trošku jako not big deal, pustit to. A ono je v pořádku to pustit, když víš, že to pouštíš, tak je to úplně v pohodě. Jo. Ale já na to vždycky zapomenu, že to mám pustit, že? Vlastně jako, že člověk se dostane do nějaký nový situace a zjistím, že jsem nespokojený a pak říkám, vlastně měl by si přečíst vlastní knihu a začít ty věci zase aplikovat. To je na tomto vtipný, protože jak jsme se bavili o tom, že ta podmnožena nemůže nahlídnout tu množenu, tak my jsme pořád v podobné rekurzi. Ty si musíš číst svoji vlastní knihu, to je jako naprosto vtipný. Ano, ale je to tak, protože prostě, že když tu knihu člověk píše třeba 2 roky, tak na začátku má jinou konstelaci myšlenek prostředku na konci. Takže i vlastně to psal jakoby odlišný Petrové Ludvigové za ty 2 roky. Tím pádem i pro mě je zajímavý se vrátit na začátek a znovu si říct, na tuhle myšlenku jsem zapomněl. Takže je to vlastně nekonečný proces znovu objevování a to mě na tom jakoby na jednu stranu bolí, že i když v jeden moment člověk všechno chápe a žije několik krásných dní fakt spokojený, tak stejně do toho zase spadne, začne řešit lajky na Facebooku, začne řešit, já nevím, to, že si Američani budou myslet, že je retard, protože neumí anglicky a tak dále. A vlastně znova jsi úplně na začátku a musíš znova udělat tu cestu. Jak se ti to daří tohle udržet, jakoby tvoji vyrovnanost? Protože já z lidí, co znám, tak bych tě dal mezi ty, jako, co znám dobře a jsou vyrovnaný, nebo dokážou si udržet nějakou jako životní pohodu docela jako díl. Ne, tak taky samozřejmě mám různý propady, ale jako protože pro mě ta, řekněme, kontinuální autentická vyrovnanost je, já to nechci nazývat tím svým samadhy, jo, nebo takhle, ale je to jakýsi cíl, který mi připadá, že je velmi vysoko pro mě, tak se snažím pořád na tom pracovat. A samozřejmě je to tak, že cokoliv se člověku děje, a je třeba hodně, hodně deep, tak ty napoužíváš takové slovo metakognice. Jo. Ty můžeš prostě se dívat na to, že se to děje. Jo, není to tak, že v tom musíš jako tomu musí propadnout. Já bych to vnímat své vnímání metakognice, prostě nadhled na svém prožívání. Říká se tomu vypasána třeba, jako když ta metoda před 1000 lety byla objevena, tak to je úplně přesně to, co se v té meditaci vypasánový dělá. Jo. Já bych to popsal tak, že člověk se dívá na film v kině a samozřejmě může úplně tomu filmu propadnout. Zapomene prostě, že se dívá jako na film, jo. Je prostě na tom Titaniku a tam prostě prožívá to šílený drama a tu smrt a tu lásku a tak podobně. A nebo druhá varianta je, že klidně to nechá, aby to jelo, tenhle ten prožitky, ale vedle toho právě sloučí ty protiklady, ještě ví, že se na to někdo kouká a prožívá to. A ono není o tom to mít na jednu stranu nebo na druhou stranu, ale je to v obojí na jednu. To je opravdu těžký. Jo. Ale v podstatě o tom je ten nakonec život. To znamená myslet si, že tady nějaký mudrcové chodí a už jenom sedí a nic nedělají. Oni dělají všechno jako normální lidi, akorát, že k tomu mají tenhle ten zvláštní moudrý nadhled. Jo. A co je výsledkem toho celého? No, z ničeho se neposerou potom. Takže ultimátní odpověď na všechny otázky je, všechno je tak, jak má být. No. Ale zároveň by to nemělo víc k tomu nihilismu toho, že když si člověk jako řekl, je mi jedno, co bude s budoucností. Za mě je to furt to mít nějaké jako hodnoty, snažit se někam se posouvat, mít nějaký směr, něco, ale vlastně de facto umět to změnit, jak jsi říkal, umět mít tu pestrost, odletět úplně do jiné kultury a nechat to tak trošku jako plynout. Takže mít směr, ale zároveň nebejt v tom fanatický. Hrozně důležitý se myslím je v průběhu života zjistit, kde jsou tvoje silné stránky, v čem vlastně nejvíc prospíváš tomu okolí. To je těžký zjistit, ale na druhou stranu osvědčená metoda je, že za tebou chodí lidi a říkají ti vlastně, co na tobě oceňujou, jo? Nebo třeba obracejí se s nějakýma konkrétníma problémama na tebe. To okolí tě vlastně nejlépe říká, v čem si pro ně zajímavý. A tohle, když zjistíš, tak vlastně zároveň bych řekl, jak se všichni snaží o flow, že jo? To je to oblíbené slovo. Tak v tomhle tomto flow jako se dobře najde, protože ty vlastně děláš něco, co prospívá okolí, to okolí tě to vrací a jste v takovém jako vztahu krásného tance spolu. Třeba. Optimálního prospívání.
tance, to je hezký, to bylo hezky poetický. No. Jinak mimochodem za mě tvoje silná stránka je právě to, že mě dokážeš vyvracet moje nějaký mentální modely. Že málo lidí s nimi vedu nějakou diskuzi a rozbourá mě tak jakoby moje představy jako ty, což se mě na těch našich diskuzích líbí, že na konci mám pocit, že odcházím nějakým způsobem obohacen, i když jsem ochuzen o svoje mentální modely. Ty jsi řekl krásně, odcházím obohacen, i když jsem ochuzen. Ano, přesně tak. To je mimochodem jako něco, co už jako ukazuje, pokud je tohleto deep talk, jo, tak tohle už je hodně deep myšlenka. Tohle je hodně deep talk. My opravdu jsme jako tady v kontextu toho, co bylo posláním našeho setkání, znamená, je to deep. Jak je možný, že prostě, i když jsi ochuzen, odcházíš obohacen, ale můžeš to takhle nacítit, protože jsi sloučil ty protiklady právě. Jo. A já mám takový pocit, že v tom sloučení protikladů, v tom paradoxu vlastně, v tom, co se nedá popsat slovy, protože jako tam selhává ta klasická logika, jo, tak v tom někde možná jako tkví podstata naší reality, podstata nás samých, tam někde, a proto vlastně třeba v fyzice, protože všechno je propojeno ze vším, jak víme, tak se to krásně projevuje na tom, že singularita, jo, ty jevy, který objevil kdysi dávno Einstein a každý zásadní kosmolog je zkoumá, jsou vlastně jakýmsi leitmotivem, jakýmsi fascinátorem vlastně těch fyziků. Jo? Protože tam někde selhávají ty fyzikální zákony, ale zároveň prostě víme, že někde tam je prostě patrně možná největší poznání o těch našich aktuálních fyzikálních zákonech. Jo? To je krásně vykreslený v životopise Einsteina právě od Waltera Isaacsona. Vlastně ten Einstein v té fyzice viděl odpověď na všechny ty otázky, jakože, že on hledal nějaký vzorce, které by se dali aplikovat ve všech částech života. A samozřejmě, když člověk začne tyhle vzorce hledat, tak většinou se dopracuje k tomu, že zjistí, že se o to snažili veškerý filozofie, veškerý náboženství, veškerý matematici, tyhle. Že vlastně všechny ty komplexní systémy míří jako jedním směrem, který ale zároveň z definice nikdy nepoznáš, takže je to pro spoustu lidí frustrující, že? Ale jako můžeš pořád lépe aproximovat. Jo? Ano. Ale tak řekl bych, že vlastně právě ten největší možný zážitek v našich životech je to, že to můžeš cítit, jak to všechno je. Víš, že to nepopíšeš. Víš, že prostě to nejde jako nějakým jednoduchým způsobem shrnout. Dokonce víš, že ta zkušenost je nepřenosná. Můžeš třeba poradit těm lidem, aby to zkusili zažít taky, jo, jak na to, ale tu zkušenost jako takovou nemůžeš předat. To platí teda mimochodem o většině zkušeností. A tenhle ten moment je prostě jakýmsi momentem, kdy skutečně věřím, já sobě nosíš moudrost, protože začneš reagovat velmi jako přesně na řadu momentů, které kolem tebe jsou. Jo. A spousta lidí pak se ptá, jak je možný, že takhle to vidíš. Jo. V tom je třeba zdroj intuice, protože už to nějak jako naciťuješ. Jo. Ono je všechno jako propojené. Já jsem naprosto přesvědčený, že není náš svět uvnitř a svět vně vlastně odlišné. Jo. Ono to tak vypadá. To se mi taky nelíbí, taková, taky s tím úplně já si myslím, že to jsou dvě propojené reality nějak. Jo. A my jsme jakýsi bod jako na přesýpacích hodinách, že tady je prostě náš jako vnitřní svět, tady je ten vnější svět a my jsme to uprostřed, co to vlastně nějakým způsobem slučujeme. A je to trošku to bláznivá, objektivní a subjektivní. No, bláznivá myšlenka, ale ona jako není to tak bláznivá, když se na to člověk dívá skrze různý zážitky na psychedelicích. A hlavně taková ta myšlenka, která vypadá sedlácky, intuitivně, no přece jako tady je nějaký svět a to uvnitř to je nějaká blbost, kterou si generuješ prostě jako ten mozek, že jo, jsou to nějaký fantasmagorie, prostě nazar, bazar, konec. To už jako vylučuje dost hodně, si myslím, když se člověk zabývá, dejme tomu kvantovou mechanikou, tenhle ten pohled. Tam skutečně pozorovatel je velmi kruciální, že jo, pro výsledky experimentu. Já vím, že kvantovou mechaniku dneska zneužívá každý druhý cvok, jo. Ale jako berme to. Každá ezobabička je odbornice na kvantovou mechaniku. Kvantový dotyk Matrixu a vypadá to jako moderní magie. Ale no, což je právě, to musím říct, jo, jakože to je na tom, co mě vlastně štve, že potom jakoby hluboký, moudrý rozhovor může znít jako strašný bullshit a sračka, protože prostě už de facto pro nás je strašně těžký použít kvantovou mechaniku teďka nějak moudře, protože
když se na to někdo bude koukat, tak se řekne, ježišmarja. Ale jako chci říct, aby to mělo nějakou hlavu a patu, tak se zabýváme tím, co potom v pozdějších letech řešil Schrödinger třeba. Jo? To jsou lidi, kteří opravdu měli i matematický chápání toho, co ta kvantová mechanika říká. A tam skutečně řada těch paradoxností v tom kvantovém světě samozřejmě existuje. Víme, že tak to je, protože umíme prostě spočítat x věcí, které zjevně fungují a jsou podle těch teorií platný. Protože jinak bychom neměli mobilní telefony a neměli bychom spoustu jako tady technologie kolem sebe. Ale ve výsledku jako opravdu si myslím, že to, co je hodně podstatný, je si udělat upgrade toho názoru, co vlastně jsme my zač a co ten náš svět uvnitř a svět vně je zač. Jo. Samozřejmě ale fakt to potom zase neredugovat do nějakého hospodského slengu typu film, dejme tomu tajemství, jo. Když si budu hodně přát peníze, tak přijdu peníze, takhle blbý to není. Takhle blbý to není, no. Pro mě to základní poznání opět z té kvantové mechaniky, když jsem teda dělal zkoušku na vejšce, tak bylo právě to, že tam je zakořeněná ta nejistota. Že zase i na tom mikrolevelu, i na makrolevelu, že všude prostě člověk jako najde nějakou... Tam je klíčem, jako vtipný je, že ona není žádná jako kvantová mechanika, kvantový svět a pak normální svět. Nakonec, když se to počítá, tak vlastně všechno kolem je kvantový svět. Vy Schrödingerova kočka, jo? To je jenom jako přenesení těch mikrojevů na makro úroveň. A když se mě ptáš, co je nějakým třeba nějakým poznáním, tak třeba, jak ty jsi říkal, že jsem tak trošičku všude, tak pro mě třeba vždycky byla jakýmsi vzorem Schrödingerova kočka. Jako je i není. Prostě jako se skrývá veškerá potencialita, kterou si člověk umí představit. A to není zase nic, co v tom sedláckém pojetí se dá dobře pochopit, ale to je jedno, že to nejde vysvětlit jako sedláckým jazykem. Jo? Ta realita je mnohem košatější, než to, co prostě tadyhle běžně si lidi v hospodách můžou vysvětlit. No. Což možná z dnešního deep talku budete víc zmatenější, než jste byli na začátku, což bylo vlastně dobře. Tak se nemáte dívat na deep talky a můžete se dívat na Českohorá Superstar. Takže pokud si připadáte, že jste ochuzení, tak si říkejte, že jste obohacený tím, že jste ochuzení. Mně se líbilo včera, já nevím, jestli to můžeš zopakovat, ale jak jsme končili naší seanci, kterou jsme bohužel nenahráli, tak ty jsi říkal, že tě baví určitý setkávání se, když ti opravdu něco přinesou, když cítíš, že vlastně jako skutečně dojde k nějakému prounutí a tvoje osobnost se jaksi upgradeuje nebo něco tam jako přibude, jo, díky té interakci, ať už je to mluvení nebo nějaký třeba společní zážitky a tak. A říká, že to je jako poměrně vzácný, jsi včera říkal. Mám málo lidí, s kterýma prostě jakoby dlouhodobě opakovaně zažívám tady nějaký ten intelektuální jako jiskření toho, že na konci mám pocit, že někoho to posunulo. Že s většinou lidí, který jsem se potkal tady, já jsem si dělal asi 40 lidí jsem tady potkal, a jenom málo z nich opravdu mě ta konverzace přišla, že něčím zajímavá, obohacující, že většina těch konverzací byly vlastně hrozně jako mělký a o ničem. No, moje takový třeba důležitý poznání, když se dívám jako na svůj život, kdy různě experimentuju s nejrozličnějšíma kontextama, tak je, že... Jsi alchymista takový vlastně. Šaman a alchymista. Tak tento poznání je, že hrozně málo momentů a situací je opravdu důležitých. V tom smyslu, že tě někam posune nebo změní něco jako v tobě. Naprostá většina věcí je balast. Jo? A tak to prostě jako je. A pro mě velkou hodnotou je dokázat lépe a lépe odlišovat, co je ta hodnota a v čem je ten balast. To je naprosto zásadní myšlenka. A tohleto, když jako dokážeš se naučit, ono to nikdy nejde úplně 100%, ale jsi prostě lepší a lepší. Jako když jezdíš na kole, jo, tak jako prostě najednou už přestaneš padat a už trošičku jako líp umíš někam se dostat z bodu A do bodu B. Tak vlastně v tom chvíli ten život využíváš na... potenciál optimální, který máš. Jo. A tohle mi přišlo vždycky hrozně pro mě podstatný. Protože když to nemá být to setkání opravdu zajímavý, který člověka nějak někam posune, no pak je lepší zůstat doma, číst si. Jinak já ještě bych vlastně chtěl říct jednu věc. Václav mě zprostředkoval několik fakt strašně silných zážitků v tom, že
třeba když jsem letěl do Japonska, tak mě Václav říká, musíš se podívat na ostrov Naoshima, což je prostě taková galerie vykutaná ve skále. A pro mě to bylo naprosto úplně wow. Pak mi říká, musíš jít v Tokiu do parazitologického muzea. Nebo tady prostě včera říká, musíme jít tady do těch lázní. Zkombinoval dvě věci, jako parazitologický muzeum. Mně se na tebe líbí to, že máš takovýhle typy na tyhle jako bizár zážitky, nebo mně by se strašně líbilo, kdybys o tom někdy třeba napsal nějakou knihu, nebo aspoň nějaký jako Václavův newsletter, vždycky... best of bizarre of the world. No, třeba se to stane, ale já jsem vždycky se vlastně nejvíc bál jakýsi průměrnosti a nudného života, jakési domestikované pohody, která prostě už člověka nenutí jako k tomu, aby pátral, hledal, zkoušel, zjišťoval. Já mám velmi rád avantgardu, pokud možno pozitivní avantgardu, a hledám ji, a těch lidí není zase tolik, kteří tu avantgardu vytváří. Že? Většina lidí prostě se snaží zůstat v nějakých jako pohodlných limitech a nic moc zásadního neřešit. A tudíž, když něco objevím, co skutečně jako je úplně mimořádný, tak taky jsem za to vždycky hrozně rád. To je super. Tak my se pomalu dostáváme do závěru. Už nám skoro zapadá slunce tady, už se rozsvěcí World Trade Center. Já si myslím, že v jedné knize se píše, že poznání se nejlépe získá během soumraku, že to je trhlina mezi světy. Jo. Okay. Takové šamanské knize. Tak bychom ten soumrak měli ještě nějak využít k nějakým moudrým myšlenkám. Tak jako klidně si můžeme ještě povídat, jako já si myslím, že to nikomu za prvý, já tyhle rozhovory točím vlastně ne kvůli divákům, ale kvůli nám, že jo. Mm. Takže pokud je to baví, tak si můžeme ještě dolejt čaj tady takhle a můžeme se ještě o něčem povídat. Co bylo za poslední dobu nějaký zajímavý zážitek, co jsi zažil, který tě nějakým způsobem tebe obohatil? Nějaká film, výstava, člověk, tady kniha. Jsme v New Yorku, tak je tady senzační výstava Ande Varhova. Toho doporučuji, aby se šel podívat. To je hrozně zase vtipný, ať reagujeme na to město za náma, že nejameričtější ze všech amerických umělců byl Slovák. Jo. To mi připadá jako dokonalý. Ona někde na tom Slovensku nějaký muzeum, jako přímo v té vesnici, kde jako to, ne? V Mezilaborcích, no. Cože? No. To je prostě dokonalý. Jo. A já prostě, pokud bych, jak tady teď sedíme, třeba, co mě opravdu obohatilo, se ptáš, měl něco jako hodně ocenit, tak je to vlastně hrozně jako jednoduchý zážitek a to, že člověk vykročí z té provinční české reality, která těma svýma pseudodramatama, ať chceš nebo nechceš, tě pohlcuje. Je to vtipný to pozorovat z dálky. A normálně přesně. Řekněme si, je to vtipný z dálky. Ten a dát si ten kontext, vtipnej. Dát si ten kontext toho New Yorku, no, já jsem, nebo nějaký jiný metropole. To je prostě něco, co pokud pro sebe můžete něco udělat, tak pro sebe udělejte tohleto. Takže Varhol, co dál zajímavého za poslední dobu? Fakt jako New York. To je jako to zvláštní. Vlastně i když se tady nestane nic, tak jako pokud je něco zážitek, tak tohleto město, a věřím, že je jiný třeba město, ale já mám k tomu New Yorku jako nějaký zvláštní pouto. A je to daný tím, že jsem nikdy nezažil jeho drsné stránky, já jsem tady nikdy nemusel vydělávat samozřejmě a snažit se přežít, což je složitý, jo? já si tady to město jenom jako užívám. Ale skutečně ta energie, ta intenzita a ta rozmanitost, ta velká tolerance k čemukoliv, jo? Zajímavý v Česku mi připadá, že všichni se tak snaží každýho zprůměrovat. Jo? Uh-huh. Přijdeš, jsi nějaký trošku zvláštní, nefunguješ jako všichni ostatní, a už dostaneš poučení, že jako tohle to bys měl dělat jinak, a tohle to bys měl dělat jinak, a tohle to není správný. Jo. No a tady v podstatě všichni jsou strašně tolerantní. Proto se tady cítíš tak dobře, protože to město je město pestrosti, neuvěřitelné komplexity. Když to Česko tak jako se snaží to všechno mířit do jednoho, tak je to takové jako... Tolerance k jakékoliv rozmanitosti. A v tom je to hrozně krásný, jak to vlastně tady funguje, že na tomto malém ostrově tolik milionů lidí je ochotno žít pohromadě a nějak jako si prospívat navzájem. Pokud jste v New Yorku nebyli, tak třeba tady za rohem je Chinatown, kde když jste, tak se připadáte jako v Hongkongu, pak jdete za roh, je tam Soho, kde jsou zase japonské restaurace, pak jdete kousek dál, je tam zase Little Italy, tam zrovna právě bydlím teďka, což je zase úplně, kdybyste byli v Římě. A vlastně na jednom místě je tady jako všechno, jako all in one, prostě všechno v jednom. A mě to teda taky strašně baví. Ale na druhou stranu říkám si, že pro nějaký mentální odpočatí se teďka zase těším do Prahy, kde ten život tam je vlastně jakoby jednodušší, monokulturní takovej, že vlastně tam jako
Zase pravda je někde mezi řádky, to znamená jako dokázat vidět z Česka ten New York a z New Yorku Česko, to je jako ohromný luxus, když člověk má tuhleto možnost. To skutečně jsi to včera říkal, že už vůbec fakt, že si můžeš dovolit tady cestovat z Česka do Ameriky a snažit se tady promovat knížku, že už jenom tenhle ten samotný zážitek je to maximum, co si vůbec člověk teoreticky by mohl kdy představit, no. Že jo? To už je hrozně moc. Bez ohledu na to, jak to dopadne. Bez ohledu na to, jak to dopadne, no. Protože jsme se o tom dlouho včera bavili, jako co by měl být tady vůbec můj nějaký cíl jako s knížkou a tak dále, a vlastně ono to vůbec nejde, takže můj cíl je vlastně jako trošku tak nějak nemít ten cíl a nějak si to užívat. Václova cesta poznávání, koukání se, rozhlížení, cesta alchymisty. Tak to mě je teďka jakoby blízký, protože já sám nevím, co tady mám chtít. Jestli mám chtít být jako, nevím, kolik prodat knížek. To prostě jako nesmyslný vůbec mít nějaký tady jako konkrétní cíl. Hlavně už, když si představí, že ty nejlepší výsledky se staly, tak vlastně co? Že jo? Je to pořád jenom nějaký příběh. Jeden příběh je takhle, jiný příběh je jiný. Ten klíč je ani zase zpátky, ne jak to dopadne v tom okolí, v té vnější realitě, ale jak ty se budeš cítit uvnitř, že jo, z toho, co se odehrává. No? Ještě mám jednu otázku. To mě vždycky... Když si koloval po internetu takový článek ke spokojenosti, já to budu parafrázovat, jo, ale spokojený život je život bez peněz, říká miliardář malý, nebo něco na ten způsob. Tak asi se s tím taky setkáváš, že takovým argumentem, že takovýhle lifestyle si můžeme dovolit právě tím, že s nějakým způsobem člověk má ty peníze, tak jak myslíš, že jde to skloubit vlastně jako pracovat normálně v práci a zároveň zažívat takovýhle věci. Já bych to asi celý zarámoval tak, že problémy nejsou peníze, ale náš vztah k těm penězům. Mm-hmm. Jo. A když peníze člověk má, tak samozřejmě lépe pak se dostane do stavu, že nemusí řešit. Jo, největší otroci peněz jsou vlastně lidi, co je nemají ve finále. A proto je tak strašně nenávidějí. Druhý extrém, ty, co jich mají moc a chtějí ještě víc, tak jsou taky otroci těch peněz. Zase Ale oni nejsou často, to už se třeba s tím úplně nesouhlasím, oni nejsou otroci těch peněz, oni jsou otroci toho životního stylu, který odměňoval těma penězi. Okay. Oni chtějí další dávku. Jo? Okay. A prostě jako tohle to se naučili, v tom jsou dobrý a prostě nic jiného neznají. A prostě jako tenhle ten závod je to jediný, co mají. Což tak tady je asi 300 metrů Wall Street od nás, což může být dobrý adrenalínek, že jo, tam jako... To je nespochybnitelný adrenalin, to je úplně jasný. Jo? A ono právě v tu chvíli, já nemám pocit, že něco nějak má být a jinak to být nemá. Jo? Já prostě si myslím, že v té celé rozmanitosti je jakási kvalita a potom v tom, jak se ty jednotlivé projevy existence vyrovnají s jinýma projevama. Prostě pořád je to nějaký druh jakéhosi kreativního tance. Jo? Já to spíš popisuju proto, že ty třeba reprezentuješ, což je úplně super, nějaký hodnoty, které by člověk měl mít, aby prostě nějak fungoval spokojeně a podobně. Jo, určitě je to senzační, ale jak pro koho a jak v čem. Jo? Tak jestliže například se řekne, že dobrý lídr by měl mít nějakou charakterové vlastnosti určité, jo? A měl by být morální integritu, se říkal na nějaké přednášce. Ono to ve skutečnosti tak není. On měl mít asi osobnostní integritu, aby ty lidi chápali, co je zač. Ale morální integrita to být nemusí, protože jinak by Escobar nebyl lídr, jako by byl. To byl jeden z největších lídrů, který existoval. Jo? Prostě tam to je na všechny strany. Jo? Navíc vlastně do dneška, prostě po 25 let po jeho smrti, pokud se nemýlím, tak pořád je to nejvíc fascinující postava jako z Kolumbie. Jo? Tam ono ve finále jsou to velký příběhy a každý ten velký příběh jako má svoje místo a nějak fascinuje a něco jako způsobuje. A já si právě myslím, že ta snaha vlastně to nehnat ani moc doprava, ani doleva. Prostě jako být schopen žít v tom, co máme a být, řekněme, v tom procesu aktivní, ale zároveň tomu nepropadat. No, to je pořád jako dokola. A s tím mám velký problém v Česku, že? Protože tam na jednu stranu všichni jako hejt na jednu stranu, pak hejt na druhou stranu. Jo. To jako není, ať už by měla vyhrávat jedna strana nebo druhá strana, jedna vyhrává teďka, druhá strana se cítí poražena, tak stejně to nikdo nebude řešení té situace. Jo. A v tomhle tom je pro mě jako samozřejmě
Složitý se na to dívat vlastně v tou optikou jedné nebo druhé strany, protože mi připadá, že pokud jako řekněme, že něco nechceme třeba v Česku, tak se ptám, co teda chceme. Jo, a kdo to reprezentuje, to, co to chceme? A je tam nějaká situace, která je významně moudřejší než ta, kterou máme aktuálně teďka? Jo? Všechno to je vlastně dost složitější, než permanentně se snaží nám to okolí a i různá média popisovat. No, proto se mě líbilo hnutí Nevím, který by do toho provodu A nebo B, černá nebo bílá, dalo to, že... Že OK nevědět. OK nevědět, no. Mně by se to strašně líbilo, kdyby opravdu byla, nevím, jestli politická strana, ale nějaká větší iniciativa, za to Nevím, no, jako... Myslím, že to byl dobrý nápad, škoda, jsme to nějak nedopracovali do nějakého, ono to nešlo moc asi, ale... Já se tě zeptám ještě poslední otázku, asi než to úplně ukončí. Ty se zeptáš, to jsme se hezky no, ale protože ty máš tu výhodu, že zkrátka tady v tom městě jsi novej, tak co je pro tebe takový největší poznání tady během těch dvou měsíců z New Yorku? Co je, řekněme, i nějakým způsobem překvapivý, který jsi nečekal? Hele, mě spoustu lidí říkalo... Vlastně jsem se setkával s dvěma názorama, že mi říkali, ty to tam budeš nesnášet, protože máš rád to Japonsko, máš rád to čisto, minimalismus, čistý ulice, tady jsou odpadky, že smrdí to a tak dále. A vlastně já jsem se tady naučil trošku prožít tu zase estetiku wabi-shabi, tu lásku k tomu nedokonalosti, prostě ten New York je krásný tím, že je hnusný. Tě vytrénoval. Že je prostě jako, on není jako hnusný, on je prostě jako... K čemu bych to přirovnal? K nějakému jako no, ty starý popraskaný váze, která je hezká tím, že je stará popraskaná, tak vlastně tady jdeš, že jo, a jako co ulice, to vlastně jako jiný zážitek. Takže mě nejvíc překvapila ta pestrost a to jsem nezažil nikde jinde, asi proto se tomu tak říká, že jo, Big Apple nebo prostě. Mě to zcela vždycky fascinuje znova a znova. Protože to, co ty tady popisuješ, já vnímám skrze příběhy milionů lidí, x generací zpátky, který to město budovali. Jo. A ty vlastně do toho investovali strašný snahy, strašné emocí. A mají tady všude kolem svoje pomníčky. Ano, malý pomníčky, jako pomníčky, pomyslný no. Pomníčky, prostě to město vzešlo z ohromné snahy. No a právě ten, jako, že se z toho ty lidi neposrali tady, že jako do toho dali všechno, co mohli. Jo. Že to pro ně byl sen, jo, protože Socha svobody, že v tu chvíli začíná americký sen. A ten sen se nebáli snít. Jo. Že prostě skutečně měli takový ty vlastnosti, který často v Česku nám chybí. Jo. A to je pro mě vždycky neskutečně jako silná emoce. Já jsem se rozbrečel 17. listopadu, teďka bylo nedávno, a já jsem si říkal, ty nemůžu být na Václaváku, tak aspoň pojedu na Sochu svobody, a ty jsem tam byl. Takže jsem jakoby zažil ten moment, že si říkám, 17. listopad, Socha svobody, a já mám vůbec tu možnost tady být, a ty jsem tam tak jako stál, foukal ten vítr, a opravdu jsem byl až jako dojatej, a až mě překvapilo, jak můžu být strašně silně dojatý u Sochy svobody. Že to vlastně není jako kliše, ale že ten symbol je strašně jako... A to je na tom hrozně hezký, že Američani, si všimněte, se nebojí patosu, kdežto Češi z něho mají úplně jako hysterický strach. Žádný velký dílo nebo nějaký film nesmí mít moc patosu, protože pak jako na co si to hrajem. Jako, jo? A to ta Amerika prostě nemá. Ona se nebojí prožít silný emoce. A to je možná to nejvíc přitažlivý, že tady prostě jako se nebojí ty dramata zahrát úplně se vším ansáblem a s celým orchestrem prostě a dát si to tady úplně, co to jde. Tak to je hezký možná závěr. To je hezký závěr. Myslím, že to byl pro mě jako, ať to prožijeme taky patosem, to, že tady je Ground Zero, tady prostě 300 metrů, je tady prostě World Trade Center, Wall Street, prostě jsme opravdu na takovém speciálním místě. A pro mě celý ten rozhovor byl jako hodně jiný, klasicky, jak to máme vždycky. Já furt doufám, že jste si z toho něco odnesli, že jste buď to trošku ochuzení nebo obohacení, je to vlastně úplně jedno, jste se dneska dozvěděli. A já vám děkuju a u nějakého dalšího dílu na viděnou a určitě Václava ještě někdy pozvu, protože mě ty diskuze s ním baví. A vlastně je to jedna, jak jsem říkal, z věcí, která mě posouvá nejvíc. Takže díky. Tak loučíme se z New Yorku. Loučíme se z New Yorku a mějte se krásně. Ahoj.